A ono stejně, ty finančáci jsou takový zvláštní národ. Jo. Oni, keď jsme se bavili o kulturách, tak pamatujete si ten koláž, jako odkaď ten, takové ty výseky jsme tam dělali, že jo. Že každá profese trochu nějaké kulturní, jiné nastavení. Řezníci, policajti. Ty mají podobně, že? Ale... Policajti a řezníci? Já nevím, že jsi ne, ne, mají podobné, budou mít. No a finančáci mají vlastní takový jako kdyby výsek. A ten hlavní důvod, proč to je, jsme řekli, že hodnoty jsou účelové pro výkon té funkce, kterou dělá. Neboli oni, ty hodnoty si ty lidi sice do určité míry vybírají, ale vzhledem k tomu, co je potřeba udělat. No a účetní potřebují zajistit, aby tohle prostě odpovídalo realitě co nejvíc. Neboli a z toho jim jako kdyby vyplývají jakési zásahy pro vedení účetnictví, které se pak promítají do jejich vlastních hodnot. Aby to odpovídalo realitě a aby ten podnik se díky tomu, že by tam udělal nějakou chybu, nedočkal špatných konců. Tak, jo. Ještě. Což teda vás jako povede k tomu, že v tom účetnictví jsou takzvané základní zásady, nebo kvalitativní zásady, které jsou stejné pro všechny účetní. Oni jsou stejné. Pokud je ty účetní nebudou dodržovat, tak obávám se, že to zle skončí s tím. s tou firmou. Protože vlastně se jim pak nepodaří udělat tohle. Jo? Ty výsledky, které byly relevantní. Ono je jich více, jo? A my jsme jich vytáhli 5 takových základních. První je spolehlivost. Takže samou sebe hodnota. Ta spolehlivost znamená, že to, co ten účetní vám předkládá, odpovídá takzvanému věrnému a poctivému obrazu skutečnosti. Neboli to znamená, že to je v shodě s ekonomickou podstatou. Ekonomická podstata, že popisuje ten výkaz, dajme tomu, to, co se v skutečnosti děje v té firmě. Ne to, co je jako kdyby někde nějaký formalistický nějaký úprava. Pozor, ta zásada spolehlivosti je platná. Pozor, v Čechách někdy ještě stále vyhrává právní forma. Neboli vy máte případ leasing, jo, finanční leasing. Co je finanční leasing? Co je finanční leasing, co to je? Když se... No, co to je? Co to vlastně udělám, finanční leasing? No. No. Je to pronájem skutečně? No, principem jo, no, ale jinak to není člověk. Jo, pozor, jo. Jestli náhodou finanční leasing, tak jak je postavený, nebo já si dnes koupím auto a já jako kdyby platím a na konci si ho odkoupím za nějakou hodnotu, blízko nule teda, jo. Blízko nule. Jestli tohle jako kdyby se dá vůbec považovat za pronájem, jo. Ekonomická podstata je spíše něco, jako že jsem si koupil auto na úvěr, teda. Jako de facto, ekonomická podstata. No, ekonomická podstata je, že to auto bych měl být ve svém majetku, tak. Ve svých aktivech. No ano, no. A to je právě to, že v Čechách ještě provírává právní forma. Na smlouvě má napísané, že to je leasing, neboli pronájem, tak to vypadá jako pronájem. V těch mezinárodních vás to prinutí naúčtovat jako do majetku. Že jsem si to koupil a ten leasing je vlastně úvěr. Pokud jste jediným je... výhradním uživatelem, tak je to váš majetek hotovo. Jo. No. Jo. Neboli v momentě, když tam bude mít leasing podle českých, tak to úplně ve shodě s ekonomickou podstatou nebude. Jo. Ale... To je taková jako právní klička, jo, v podstatě. No, a zase to diskuze, když přestalo ten leasing platit, tak nebude sebe. No to samé budeš mít, když budeš mít půjčku a budeš mít to auto zastaveno. No, ale je to víceméně to tež, jo. To není operativní leasing, to je něco jiného, ale finanční leasing, jo. Takže první zásada spolehlivost, neboli to, co zobrazuje věrný a poctivý obraz. Druhá zásada je opatrnost, neboli vlastně vás to povede k tomu, když jste opatrní ve financích, tedy účetní, tak ta opatrnost se projeví tím, že když něco může nastat
A je to, to anglicky more likely than not, je to více pravděpodobné, že ne, než ne, že to nastane. A mohlo by to jako vést ke snížení zisku, taková událost, tak bych ji měl zaúčtovat. Jo? Měl bych jako kdyby projevit. Tato riziko bych měl nějak ohodnotit a zavést do toho účetnictví a ponížit si tak zisk. Jo, Vládě, třeba představ si u vás situace, na sklad nakoupíte bednu 200 procesorů. Jo, stálo to 10 milionů v době nákupu, doba nákupu v roce 1998. Má dneska ta bedna těch procesorů hodnotu 10 milionů? Nemá. Nemá. Jo. A v tomhle momentě, jako kdyby ten rozdíl, jakože já nevím, 8 mega, bych měl zaúčtovat a projevit, že se to jako kdyby o to musí být opatrný a že o to se mi poníží ten zisk. Jo. Pozor, neplatí to opačným směrem. Jo. Neplatí to opačným směrem, ta opatrnost, a to je to, jak tam bych říkal, někdy koliduje s jedným a pod svým obrazem, opatrnost mě vede k tomu, že když jsem si koupil v roku 1991 barák na Příkopech v Praze, zaplatil jsem za něho horibilnou sumu 20 mega. Tak opatrnost mě vede k tomu, že ono se každý rok se znehodnocuje vlastně ten barák. Odpisy, mám musím ho odpisovat. No jo, to znamená, že v účetnictví se mi jeho hodnota snižuje. Co se stane, když ten barák prodám? No, cože? Dostanu půl miliardy, jo. Dostanu půl miliardy, ale zásada opatrnosti mi říká, že pokud je tady možnost, že něco významně navýší můj majetek a ono se to ještě nerealizovalo, tak bych to neměl účtovat. Takže vy ho budete mít třeba 8 milionů v účetnictví. Jo. Protože bude dejme to, částečně. Protože tam je stále riziko, že by mohlo spadnout. Nebo já nevím co. Prostě. Jo. Ta opatrnost mi nedovoluje jít směrem nahoru. Jako v některých případech to lze udělat, ale musí to být extrémně dobře podloženo. Jo. Já nevím, že ten... Kapitálová investice. Cože? Kapitálová investice do Bůčiců. No ano, tak tam to bude. Jo. Ale pojďme se dál, to je specifický případ účetní. No, neboli proto ty účetní jsou opatrní, jo. Oni od vás vždycky jako kdyby budou takové ty blbé keci mít, jakože co se může stát, že, hej, pak bude chtít od vás, aby ponižovat ty zisky, a to se manažerům moc nelíbí, že jo. Jo, to se manažerům nelíbí, jo. A měli bychom udělat tu rezervu na tu údržbu. Co když tam to jako kdyby jako se klekne, jo, nebo já nevím co. To se manažerům nelíbí, protože to nevypadá tak dobře ta výnosnost, že jo? No. Ale vy to potřebujete, protože kdybych to nedělali a pak ta údržba přišla, tak jste neukázali věrný a pocit dobré skutečnosti a uvedli jste v omyl toho člověka, jo, jiného. No a další zásada je srozumitelnost. A tam ta kdyby beta je, že výstupy, to znamená ty tři výkazy hlavně, výsledovka, rozvaha, příloha s výkazem cash flow, mají být zrozumitelné tomu, kdo je poučený. Nakonec uvěz ho v omyl. To je otázka, že kdo je poučený. Kdo je poučený? Jste poučený v tomto smysle? Po dnešku už ano. Jo, fakt. Jo. Víceméně jako ten lidi, kteří aspoň trochu rozumí tomu, co tam mají hledat, by to tam mali nájst. Jo. Jo, takhle, jako neuvést v omyl. Ne, že tam jako zakryjí něco něčím. Jo, proto jako to je to neuvést v omyl. Srozumitelnost.